Zatem ještě minutku na fotku. Jo, takže pro děti. No tak správně, správně, pro děti soutěž, to je důležité. Takže. Můžeš to nabodit? Můžeš. Můžete mi dělat fotku? Ještě dělat. Tak, poslední přípravy. Hlavně přátelé, vás všechny. Jo, je nachystané i pití. Pílky, můžeme jim to odfiltrovat? Jak to? Jo, tak ještě se nalívá pití. A já bych vás poprosil, kdybychom odstartovali tuhle tu soutěž společně a společně si ji užili. Takže půjdeme od 3 do 1. Takže 3, 2, 1, start! A už to jde. Samozřejmě tady bylo jasný, kdo bude střelat, ta taktika je úplně zřejmá. A jelikož jsme říkali, že pravidla nejsou, tak vítejte v Pankuru, já vás zdravím. Tady máte naši pozornost. Je to váš 3-4 člen, který si všichni můžete na funkci dostat, tak aby ten zážitek opravdu byl intenzivní. Tak, pojď málo. Dobre, máš tady děti, oni si budou fandit, tohle je Panku, tohle je soutěž, řezení, grand prix, na čas. Pojďte na toho, podporte je, zabrte. Tady se to platí, hola, hola. Samozřejmě vyhrává ten, kdo dojí nejdříve. Celou prcu, ovšem toto je nevídaná taktika. 6-5 na jednou, zaber, máš tady děti, fandíky. Pojď. Chutná ti? Ano. Super, já u toho taky ještě hodinovat, perfektní. Já se dávám na chvilku mikrofon. Hele, ale jako si to zvládáš dobře, jo? Zvládáš to spodně. Nevím, jestli tam máš ještě nějaké překvapení nachystané pro ostatní. A tady jsme viděli krásné čili. No ale přátelé, neslyším žádné bandiny. Pojďme si to aspoň nacvičit, jo? Takže na tři uděláme nějaký prostě pořádný kravál, jo? Takže dáme to, jo? Raz, dva, tři, pojďme. Jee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 
ta už se blíží, blíží se ke konci skoro. Vidíme, že některé taktiky fungují, některé ne. Ale pořádně, pořádně to rozproudíme tady. Tak co myslíte, kdo to vyhraje, schválně? Jo. Tam na konci. No ale třeba tady něco stane, ještě pořád nejsme v tom konci, jestli se může něco stát. Máš nějakou zase další soutěž, kochou? Jasně, protože když měli s kochou, tak není to řešit a já se zeptám, s kým spolupracuje pan Kůz, kdo se týče pici, kdo pro nás tady dělá pici, od koho používáme recepty v Opavě? Tak pojďte, jste tady nejblíž, nějaký pán. Dobrý den vám. Super, pojďme, Nesparková pizza, grande pizza, tady se dojídá, poslední s párkou slučí, pojď do toho, podpořme ho, tady nevím, že je prostý šantr, ten si tady přišel obrovský trofej, pojď zaber, doufám, že ti stříčky ryb chutná až do konce, pojď, je to speciální esence, rozpálené šlesky, karnevový jeříšek, mango, můžete si ho dopřát na našem sítraku, taky burgeru. Ano, je tady jednoznačného favorita, který v tuto chvíli vyhrává naši soutěž pojídání pici na čas. A jeho čas je 3 minuty 7 vteřin. Dámy a pánové, 3 minuty 7 vteřin trvalo, než spodá na 2 kilovou šunkovou pizzu z našeho Frankfurt bistra